Ty poslouchej ho. Jak si ho? Tak já jsem za volantem, takže nemá jinou možnost. Nemá jinou možnost. Já bych se hala, díka. Vystoupit. Ty vole, to je jízda. Ale můžeš si vystoupit klidně tady, na ryby zajdi, viď? Tak jo! Jsi debil. Hej, já měl i padák pro jistotu, tyjo. Jo, padák, vole. Hej, počkej, já nemám dveře tady najednou, ale. Těšíš, tak to se musím podívat na záznam, prosím. Ty vole. Mně upadly dveře, tyjo. Yeah. Jajka, nejsi krytej, ale. Počkej, já si přesednu, dopředu. Zastav, já si přesednu. Bez dveří, to je dobrý. A jdu dopředu pěkně, tady jsou dveře ještě, to je dobrý. Tohle bude hrozná skočka. Tak můžeme. Počkej, počkej, kde jsou? A ty vole. Jaký má mě směr základní, sakra? Já nevím. Dobrej, no. A tady se to nedá objíždět, tady jsou ty řeky. To je na prd. Jo, si to utopíme, já jsem úplně vájit, jo. No. To by nechtělo, no, to jako jo, no. Bacha, to upíš tady. To projeli. Ne! Ty vole, dobrý, dobrý. Jo, projeli? No, skoro, ne! No a jsme frdeli, tyjo. Hej, počkejte, vytlačíme, vytlačte nás někdo. Vytlačte nás. Jo, to půjde, hele, auto, vem... Jako šlo by, no, ale kdo ví, kde jsou. Nějaký auto. Ano, doběhni pro auto, pro pomoc, já počkám v autě, když tak. Pro ně možná klidně pojedem, hele. Tak když by tu jel traktor nějaký, ale... Vytáhni mi traktorem, jo. Vytáhni mě traktorem. Stačí, no. No, ne, oni musí být na svých pozicích. Tam jsou dvě pozice vlastně, no. A my už stejně nemáme dveře. To nevadí, to by šel dopředu, ale... Najdi traktor. Tady nic nejezdí, tyjo. Se zavolej, ne, kurů. No, já si zavolám, počkej. Svojí, nebo to byla moje, aha. Počkej. Pojišťovnu zavolám. Dobrý den, moje auto je utopený. No tak. Mechanik mi to nebere. OK, hele. Moje kurma už je obnovená, ale počkej, mechanik, zavolám. Mechanika si zavolám, počkej, to bude v pohodě. Hej, Berto. Dobrý, pojď. On to nebere. To je parcha, no to nebere. Ale počkejte, vy byste mohli tu kurmu vzít. Jet pro ní, ona je v tom městě, no. Tak to nevadí, tak půjde na pozice a pak doběhneme k ním do té kurmy. No. Do té jejich. Upaluj. Já tam doběhnu. Jo, taky běžím, zatím jsem nepotkal nikdo. Wow. Díky. Při hejstu nejde mechanik, no, já jsem tak nějak tušil, že nejde mechanik při hejstu. Hej, já tady nebudu běhat jak nějaký to pošuk. Potřebuji nějaký vozítko. A už někdo jede, dobrý. Ten se to přivez, ty. Ty vole, nevím. Jedem na vejlet. Jedem. Ještě jsi nepřijel vlakem, ty. Ty vole, nějací Turci tady. Bez tak vůbec grom. Pardon.
Už jsme skoro tam. To máte. Teda jedna míle, no. Xai? Dáš si fofolu? Do prdele. Ta kost tam byla vážně navíc. Počkej, já vystupuju. Já tam přijdu jako pravý hippík. Wow, hippíci blbý. Tady to je samý hippík. Ten zajel úplně do vody. On zajel do vody. Maka, hippíci jedou. Oh yeah. Pozor. Hej, ten hippík to mal otočil na boudu, tyjo. Wow. Nevadí, jedem. No, to je krásná cesta, úplně v pohodě. Počkej! Walter s karavanem, tak beru si Walteru v karavan. To je hezký, jak je to takový známý. Já tam přijedu s celou varnou perníku, počkejte. Dobrý, pane Vajte. To půjde. Jarada, tatarada, už jsem na mostě, kdyby něco. Teď jsem to rozhasil úplně mocně. Máš traktor, si děláš prdel. Stylovej příjezd, jo, my jsme fakt dvojka, tyjo. Za prodanci. Pozor! Cože to si děláte? Tak to je drsný. A ten příjezd úžasnej, ach jo. Tady Láďo, jsem ráda, že jsem jela s tebou. Tady jsou nějaký zlý páni. No. Jsem jim vjel skoro do obličeje.